Kunsthistorici a další vědci v pondělí oznámili, že díky nejmodernější technice se jim pravděpodobně podařilo objevit fresku od renesančního mistra Leonarda da Vinciho, která byla až dodnes považována za ztracenou. Inženýr a expert na diagnostiku říká, že našel stopy po pigmentech, které jsou typické pouze pro da Vinciho. Samozřejmě by se mohlo jednat jen o vzácnou náhodu, nicméně i vzhledem k nalezenému organickému materiálu tomu nevěřím. Leonardovým úkolem mělo být stvárnění bitvy na Aghiarských pláních. Da Vinci práce na projektu po roce přerušil. Přesto se některé z přípravných studií dochovaly, stejně jako kopie fresky vytvořené jinými umělci. O 50 let později byl Giorgio Vasari pověřen, aby přes Leonardovu fresku vytvořil nové dílo, bitvu u Marciana. Podle některých legend nechal přitom s ohledem na ochranu da Vinciho práce postavit před původní freskou novou zeď, která vytvořila vzduchovou kapsu a původní dílo tak ochránila. Dohady po staletí budila i slova hledejte a naleznete, která Vasari zakomponoval do svého díla a která mají k původní fresce odkazovat. Dnes se myslím prokázalo, že ti, kteří tvrdili, že za zdí se nic nenachází, se mýlili. Pokud jde o kritiku celého projektu a výzkumu doktora Serancínyho, chtěl bych zdůraznit, že průzkumné vrty se dělaly vždy v místech, která byla již poškozena nebo dříve opravována, takže samotné původní dílo Vasariho není nějak poškozeno. Výzkumníci použili nejmodernější mikrosondy s kamerami, které prostrčili přes již existující praskliny ve vnější stěně Vasariho fresky a odebrali vzorky z prostor za ní.